Kdo je pánem tajgy? Jakucká pohádka. Nad tajgou svítilo polední slunce a na zemi jiskřila každá vločka sněhu. Ze závěje pod sosnou se vyvalil z brolohu medvěd. Sněžná sova v koruně stromu polekaně zamrkala kulatýma očima. Sobol mrskl ocáskem a raději zmizel ve větvích. Medvěd byl rozmrzelý. Něco mu přetrhlo spánek. Postavil se na zadní nohy a zařval. Kdo tady ruší můj klid? Ale tajga odpověděla jen ozvinou. Medvěd se rozzuřil a začal drápat kůru ze stromů. Lámal mladé smrčky a s praskotem drtil i staré silné větve. Jeho řádění uslyšel tygr. Kdo se opovažuje chovat se v mém lese jako pán? Tajga patří mně, zabručel medvěd. Když budu chtít, zůstanou tady jen třísky. Ohoho, oh, už klíbl se tygr to tedy změříme své síly. zharval a vsteky byl do sněhu ocasem. Popadli se do křížku a rvali se, až z nich chlupy lítali. Síly však měli oba dost. A tak ani večer neměl ten boj ještě vítěze. Kdo bude mít větší stádo sobů, řekl Tiger nakonec, ten se stane pánem Tajgy. A s tím se rozešli. Soby žili až na okraji lesa, tam, kde Tajga končí a začíná tundra. Je to kraj rovný jako mlad, sem tam roste zoučká vrba a lišejník. Nejsou tam ani hluboké závěje, proto bylo blížícího se tygra už daleka vidět. Soby ho zvětřili a na rychlých nohách smizeli. Ani medvědovi se nepodařilo přiblížit se k sobímu stádu. Ať tajga patří tomu z nás, navrhl medvěd, kdo dokáže zařvat nejsilněji. Poslali Rosomáka až na samý konec tajgy, aby poslouchal. Měl potom říci, čí hlas dolehl až k němu kdo zařval nejsilněji. Jenže Rosomák byl ospalec alenoch, odčoural se k nejbližší závěji, zahrabal se do ní a spal. Když se ho druhý den oba soupeři vyptávali, řekl jim, že ani jednoho z nich neslyšel: Tigr i medvěd byli čím dál nespokojenější. Vyhledali polární lišku a uhodili na ní. Kdo z nás je tady pánem? Řekni. Ten, vykrucovala se liška, kdo dokáže, aby v Tajze ubylo sněhu, ten bude jejím pánem. Tigr s medvědem dál na nic nečekali. Rozběhli se, každý na jinou stranu, jako na povel. Na jednom konci tajky zuřivě hrabe hněný medvěd tlapami, rozhazuje bílý sníh a rozmetává závěje. Na jednom místě je však rozmetá a za zády mu rostou znova. Vráz kolem štípe vítr pofukuje, medvěd se zlobí, vsteká, dupe po sněhu ze všech sil. Na druhém konci tajgy se o to samé pokouší i tygr. Skáče v hlubokém sněhu, tlapami i ocasem ho rozhazuje na všechny strany. Sníh studí, víří vzduchem, ale neubývá. Brzy byli tykr i medvěd tou marnou snahou k smrti unavení, ale jejich hádka trvá dál. Zatím přišlo do tajgy jaro. Slunce na obloze začalo hřát, tajgou se rozběhly stovky lesklých potůčků. Tající sníh mizel v potocích, potoky v řekách a řeky s hukotem uháněly do moře. Na kopec zalitý slunečním jasem vyběhla liška. Slunce je pánem tajky, zaštěkala. Dává jí světlo a budí všechno živé a nastavila svůj hunatý kožich teplým paprskům. Tygr i medvěd jakoby neslyšeli. Odešli každý na jiný konec tajky a od toho dne se jeden druhému vyhýbají.